Well, I'm just changing the objective here so that if we lose, I still win. I like it. So, what's this Sif bonuses? They have gold and stone mine upgrades for free. Pikes do 25 more damage percent bonus. Oh. Isn't the Bohemians mining gold also from stone? No, that's both. Oh. Žádá. Vykonám to. Stavím. Commencing and hand cannon available in castle. Blacksmith monastery and university cost less loot. Jsem připraven. Zběrám. Zdaš pravdu díš. Budeš. Vykonám ano. To. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Co žádáš? Budiš. Lovím zvěř. Vykonám ano. To. Budiš. Ano. Ano. Budiš. Lovím zvěř. Pravdu díš. Jsem připravena. Lovím zvěř. Ano, sbírám. Jsem připravena. Co žádáš? Pravdu. Budeš. Ano, budeš. Lovím zvěř. Zdáš co žádáš? Ano, vykonám to. Budeš. Jsem připravena. Lovím ano. Zvěř. Pravdu. Budeš. Vykonám. Ano, vykonám. Pravdu. Ano, pravdu. Ano. Budeš. Sbírám. Lovím zvěř. Zdáš bůh. Čepu dřevo. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Zdáš bůh. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Lovím zvěř. Vykonám to. Ano. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Jsem ano. Připravena. Lovím zvěř. Zdař bůh, sbírám. Co žádáš? Lovím zvěř. Sbírám. Co žádáš? Jsem připraven. Budiš. Štěpu dřevo. Zdař bůh. Ano. Pravdu. Štěpu ano. Dřevo. Vykonám lovím to. Zvěř. Ano. Ano. Budiš. Co žádáš? Zběrám. Ano. Co žádáš? Pravdu. Vykonám to. Zdař bůh. Pravdu díš. Jsem připraven. Budíš. Vykonám to. Well, because I can't play Archer Sif, I just lost the villager to the boar. Lovím zvěř.
Žádáš. Budíš. Čepu dřevo. Lovím zvěř. Stař bůh. Čepu dřevo. Sbírám. I got orange, his scout. Jsem připraven. Good. I got two things from red. Zbieram, dáš bůh. Čepu dřevo. Zbieram. Doesn't seem like the most... Oh my god, I'm very triggered by this. She met the one with Jammer. There's like 10 idle mills there. There were more important things to do, Entropy. You don't get that yet. Triggered. Ano? Stavím. Jsem připraven. Zbírám. Ano? Zbírám. Ano, zbírám. Jsem připravena. Lovím zvěř. Žádáš. Stavím. Lovím zvěř. Zdař bůh. Co žádáš? Zdař bůh. Štěpu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Lovím zvěř. Ano. Jsem připravena. Zbírám. Štěpu dřevo. What the fuck? Why is this cut faster than mine? It has got a lazy scout. Seems so. Oh, it's a death card now. Oh, he's feudal already. Ano, čepu dřevo. Jsem připraven. Čepu dřevo. Zdař bůh. Ano. Čepu dřevo. Žádá. Zdař bůh. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Čepu dřevo. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Ano. Čepu dřevo. Man at arms. My base. Jsem připraven. Ano. Lovím vdolu. Jsem připraven. Ano. Ano. Lovím zvěř. Zdař bůh. Lovím zvěř. Zdař bůh. Vykonám. Pravdu díš. Stavím. Ano. Ano. Stavím. Co žádáš? Štěpu ano. Dřevo. Čepu dřevo. Ano. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Co žádáš? Co žádáš? Stavím. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Zdař bůh. Čepu dřevo. Žádáš. Ano. Ano. Pravdu díš. Čepu dřevo. Building a stable is very tempting. Get some scouting. Zdař bůh. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Ano. Vykonám pravdu to. Pravdu díš. Stavím. Co žádáš? Čepu dřevo. Dřevo. Čepu dřevo. Ano. Zdař bůh. Jsem připraven. Čepu dřevo. Jsem připravena. Zdař bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. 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 Pravdu díš. Čepu dřevo. Co žádáš? Vykonám to. Robím vdolu. Ano, budíš. Robím vdolu. Co žádáš? Jsem připravena. Ano. Ano, pane. Co žádáš? Budíš. Jsem připraven. Pravdu díš. Co žádáš? Čepu dřevo. Ano, pravdu.
Ano, budíš. Zdáš pravdu. Štěpu dřevo. Zdáš půl zemi. Štěpu dřevo. Vaším službám žádáš. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jsem připraven. Vykonám to. Štěpu dřevo. Vaším službám žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším ano, pane. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano, rozumím. Pane. Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, jak ano, žádáš. Pane. Vaším službám. Ano, jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Jsem připravena. Stavím. Ano. Pravdu díš. Ano, robím v dolu. Ano, pane. Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano. Ano. Díš. Do útoku. Co přikazuješ? Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Zdař půl. Pravdu díš. Ano. Vaším službám. Co přikazuješ? Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Zběrám. Jsem ano, připravena. Štěpu dřevo. Ano. Zdař Bůh. Ano. Štěpu dřevo. Žádáš. Dobím dolů. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Ano. Stavím, robím v dolu. Well, I killed Rats attack. Jak žádáš. I got quite rozumím. Distracted. To zbraně. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Do zbraně. Ano. Zdař Bůh. Budíš. Stavím. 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 Jsem připraven. Ano. Stavím. Ano. Stavím. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Vaším službám. Rozumím. Ano. Co žádáš? I'm also almost up. And where is the stone? I have some archers. Rozumím. Ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš? Zdař Bůh. Stavím. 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 Dobím v dolu. Ano. Rozumím. Jak žádá. I'm being attacked by man-at-arms from orange. Co přikazuješ? Ano, pane. Ne, he's running around the map with them. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Pořu zemi. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Do útoku. Jak ano, žádáš. Ano, bojujme. Ano. Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Do zbraně. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Ano. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Vaším ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně. Vaším žádáš. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Rozumím. Co žádáš? Zdař Bůh. Pravdu díš. Ano. Stavím. Co žádáš? Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Getting second to see and making more archer. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Would be nice to get some scouts or map control on Red Hair so I can do something with my archers. Ano, jak žádáš. No, it's a bit scary to move out. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane.
Jsem připravena. Zdař Bůh. Robím v dolu. Rozumím. Vám. Co přikazuješ? Jak žádáš? Astrax? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Také? Jak žádáš? Knights are at orange. Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. All these cuts can help. Ano, pane. To attack them? Ano. Robím v dolu. Vykonám. Ano. Štěpu dřevo. Ano. Jak žádáš? Vaším službám. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, vaším službám. Ano, pane. Jak žádáš? Rozumím. Jak žádáš? Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Ano, pane. Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano. Rozumím. Jak žádáš? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Jak rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Bojujme. Tady se hovala za žádáš? Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš? Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Jak ano, pane. Rozumím. Jak žádáš? Bojujme. Do zbraně. Orange is getting a scary block of archers. Jak žádáš? Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Ano. Jak žádáš? Rozumím. Do ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš? Rozumím. Jsem připraven. Stavím. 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 Ano. Službám. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Žádáš. Do útoku. Jak žádáš. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Jak žádáš. Jak žádáš. Jak žádáš. Ano. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Vaším službám. Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Co žádáš? Stavím. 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 Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Stavím. The archers are coming towards you now, Astrax here. From orange. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Jsem připraven. Budíš. Vaším službám. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano. Pravdu díš. Štěpu dřevo. Ano. Ano. Štěpu dřevo. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Rozumím. Do zbraně. Jak ano, žádáš. Do útoku. Jak rozumím. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Jsem připraven. Tam dudíš. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Put yourself here. Ano, pane. Do zbraně. Jak ano, žádáš. Pane. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Dař Bůh. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Jsem vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš? Co žádáš? Dolu. Ano, ano, jak pane. Žádáš? Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš? Jsem připraven. Budíš. Robím v dolu. Robím v dolu. Ano, vykonám to. Budíš. Ano. Co žádáš? Zdaš budíš. Stavím. Co žádáš? Žádáš. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? Zdař Bůh. Ano. Stavím. Stavím. Vaším ano, pane. Službám. Rozumím. Vaším žádáš. Ano, pane. Zdař Bůh. Dřevo. Rozumím. Bojujme. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Two knights are ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. That. Ano, rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano.
Ščepu dřevo. Co přikazuješ? Co žádáš? Vykonám to. Robím v dolu. Zdaš Bůh. Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Ano. Jak žádáš? Ano, pane, rozumím. Ano. Ščepu dřevo. Ščepu dřevo. Budíš. Vaším službám, jak žádáš. Žádáš. Ano, robím v dolu. Zdaš Bůh. Jsem připravena. Ano, do zbraně. Ano, rozumím. Do útoku. Žádáme. Do zbraně. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Zdaš Bůh. Čepu dřevo. Vaším službám. Žádáš. Ano, rozumím. Co žádáš? Jsem připravena. Ano, čepu dřevo. Co přikazuješ? Jak žádáš? Nakud. Vaším rozumím. Službám. Ano, pane, rozumím. Ano, pane, jak žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Robím v dolu. Ano. Stavím. Robím v dolu. Stavím. Robím v dolu. Co žádáš? Stavím. Ano. Vaším službám. Ano, pane. Wow, that's why me died. I have better upgrades. I'm producing. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Jsem připravena. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Jsem připraven. Pravdu díš. Robím v dolu. Ano. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Jak žádáš? Vaším služba. Ano. Ano, pane. Vaším službám. Jak žádáš? Ano, pane. Ano. Stavím. Čepu dřevo. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Jak žádáš? Co po mně žádáš? Již kráčím. Ano. Bojujme. Jak žádáš? Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Jsem připraven. Zdaš, vykonám to. Stavím. Incoming here now, Astrox. Rozumím. Crossbows. Ano, jak žádáš. Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Vaším službám. Žádáš. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano, ano, pane, žádáš. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ano, pane, bojujme. Ano, žádáš. Co přikazuješ? Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Vaším službám. Do zbraně. Bojujme. Ano. Do útoku. Vaším službám. Do zbraně. Ano. Bojujme. Vaším žádám. Co přikazuje? Do zbraně. Tak rozumím. Bojujme. Co přikazuje? Žádám. Do útoku. Vaším službám. Bojujme. Co přikazuje? Do zbraně. Ano. Do útoku. Co přikazuje? Vaším službám. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Vaším službám. Do
zbraně. Ano, bojuji za ano. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Vaším službám. Do útoku. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Do útoku. Ano, pane. Co přikazujete? Žádáš. Ano. Rozumím. Do útoku. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazujete? Rozumím. Žádáš. Dáš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Stavím. Dáš Bůh. Stavím. Ano. Stavím. Market in the corner? Ano. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jsem pane. Jsem připraven. Pravdu díš. Čepu dřevo. Ano. Ano. Budíš. Ano. Budíš. Vykonám to. Žádáš. Vykonám to. Stavím. Stavím. Never mind. Wow. Co žádáš? Stavím. Ano. Fakt, to je mají. Ano, rozumím, žádáš. Vaším službám. Co přikazuje? Rozumím, žádáš. Bojujme. Rozumím, žádáš. Do zbraně. Rozumím, žádáš. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Rozumím. Ano, jak žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Dáš Bůh. Stavím. Čepu dřevo. Ano. Stavím. Čepu dřevo. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Jak žádáš. Dáš Bůh. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Vaším službám. Ano. Jak žádáš. I'm sending trade cards to you, Astro, to get extra gold. Nevermind today. Jsem připraven. Dáš ano. Stavím. Ano. Dáš Bůh. Stavím. Dáš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Dáš Bůh. Jsem připravena. Stavím. I fucking hate herbalists. Stavím. Dáš Bůh. Robím dolů. Co žádáš? Robím dolů. Jsem připravena. Robím dolů. Vaším službám. Co přikazuje? Ano. That's Hermes, right? Do útoku. Co přikazuje? Ano. Rozumím. Co přikazuje? Ano, pane. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. Ano, pane. Vaším jak službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vaším ano, službám. Pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vaším ano, službám. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Careful. Přikazuje, ano, rozumím, žádáš. Žádáš. Ano, jak žádáš.
Ano. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Stavím. Vaším službám vykonám. Co žádáš? Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. Vaším službám. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. No, you're dying. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Vaším službám. Jsem připravena. Ano, vaším službám. Ano, pane. Přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Připraven. Stavím. Stavím. Ano, stavím. Žádáš. Stavím. Ano, rozumím. Rozumím. Ano, bojujme. Žádáš. Stavím. Wow, GG. Bohemian victory. But this sucks though, we were supposed to lose. I completely forgot about the relics, so I have a bonus of them. Okay, let's get some. I had almost three. I took one from their base, but it I got killed in front of my base.
Or a bit in the back. This is a gold intensive Sif. Which one? Bohemians? Or at least to the calf Sifs I'm used to. So let's see, what can I do with too much food with this Sif? I cannot make Hazar. Guess could go champion? Or you there? Just shouldn't have that much food. Be right back. You should just not have much food. Yeah, I don't, but like near the end was getting more stuff, and then I was wondering, can I get some resources to go elsewhere or go around rather than just have a blob of stuff at the one location. And I kind of started getting food, like I had too much wood at one point, so I switched to food because the market price of wood was completely gone. So yeah, let's turn it into food and then sell it. I see Jammer made markets now. Wow, they have some painful KDs. Wait, is my KD the best? Oh, playing archers. Yeah, and those wagons. I'm back. I think I'll keep it brief today. Just two games. You still got two relics? Yeah, when I realized I could get them. They never bothered with them, I guess. Did you get trample damage for Winged Hazar? Is that a tech or something? Yeah, it's one of the unique techs. I didn't get there yet. Oh wait, no, that's just Polish. I'm confused because they both have the units.